Lači. Vydal, faulován. Chytil se mu, postavil do cesty. A teď to naštvání Lindela naprosto chápu. Tohle golmani vůbec nemají rádi. No, ale ty osobní půtky jsou velmi nepříjemné. Souboj kapitánů, Krejčí Bořil, tohle je věc, kterou prostě na fotbale vidět nechceme. Oh, Bořil dohrál, podle mě. Protože pokud budete dávat Bořil Krejčí po žluté kartě, což musíte, to zkrátka nejde, tak je tam chvat navíc. Nevím, Radku. Souhlas. 80 minut hráči drželi své nervy na úzdě. Závěrečné desetiminutovce se stalo to, co jsme vidět nechtěli. Měl si pravdu. Třeba půjdou oba, ale Bořil musí jít. Oba kapitáni dohráli. Pro Ladislava Krejčího je to druhá červená karta v probíhající sezóně. Loučen byl v Teplicích, ale tam to bylo za ruku. A vidíte, že na hrací plochu i Pavel Řehák a Miroslav Baranek. No tak Miroslav Baranek, 4 červené karty v kariéře, Pavel Řehák 36 žlutých, to taky nebyly svatouškové. Mimochodem Jan Kuchta teď říká svoje směrem k rozhodčímu Siksajovi, ale právě Jan Kuchta byl před malou chvílí tím, který odtrhával členy slávistického a spartianského realizačního týmu od sebe při půdce. Fungoval tam jako takový štít. Červenou kartu dostal také Miroslav Baranek a pravděpodobně ji dostane také Pavel Řehák. Jeden gól na 4 žluté karty. 4 červené karty. No ale přišlo mi, že Bořil tam souboji s Krejčím, jasně, tam se drželi pod krkem, to je špatně o tobou, ale Bořil tam měl ještě dovětek. Ten byl aktivnější v tom souboji a pokazil si jinak dobrý výkon. Jasně, jste na hřišti, 88 minut, něco si tam řeknete. Pojďme hezky po pořádku. Tohle je první věc, jasně, chytil fauluje. Je odpískáno, vyndal se. Zlobí. Mě zajímá, kde se potkali Krejčí s Bořilem. Protože Krejčí teď je tady v chumlu, uklidňuje, pak tam přiběhne Bořil a jedou do sebe. Bořil. První dotek, kung fu. No. Ne, za tohle jako červená karta bez samozřejmě diskuzí musí být. Problém je ten, že Bořil 2 červené karty dostat nemůže. No, tady. Bořil byl ten aktivnější. Já bych taky vyndal oba, ale Bořil bych naprášil na zápasy víc. Ale to už nebude na nás. Na nás je to, abychom se znovu věnovali hře, protože tenhle nehezký závěr 308. vzájemného derby pokračuje. Hraje se už nastavený čas, který bude dnes mimořádně dlouhý. Celých 9 minut. Naprosto logicky. Tohle bude za kartu, kterou dostane Konrád Valem. Má taky žlutou, sudí. Namotala se mu tam červená z předchozích akcí. Ale vraťme se k tomu, že to je 1-0, že před námi je dlouhé nastavení a že se bude hrát snad v posledních minutách fotbal. No zejména Spartané by fotbal potřebovali. Pokud se fotbal nebude hrát, tak Sparta nevyrovná. Krejčí samozřejmě chybí i v těchto situacích, tedy v nakopnutých míčích do pokutového území. Chytil teď, odvrátil nabídku, kterou posílal do 16 Čazy Mlači. Znovu to zkusí Sadílek, který si vyžádal suchý míč. V
Hrobot. A nakonec Matěj Jurásek. Vy jste by řekli na zakázané uvolnění. Fotbalisté říkají zpátky do vápna, což registruje také Mandous. Mimochodem, jestli správně počítám, 9 žlutých karet. Rekordem derby je 11. No, teď byla zajímavá situace. Vindál poslal ten centr Mandousovi přímo do rukavic. Aleši Mandousovi proběhla myšlenka, že by to možná mohl zkusit výkopem přes celé hřiště. Mimochodem, Mandous má v ligových statistikách zapsané 2 gólové asistence. Tu jednu proti Spartě, ještě za Sigmu Olomouc. Bojuje Pešek za podpory Lačiho. Panák nově s kapitánskou páskou. Nerozehrál přesně. Ale i tohle bude nedovolený zákrok. Sparta si to musí připravit, nikam nespěchat a je jasné, že nebude mít tolik příležitostí. Teď jí dostává. 38. Oh, moc. No, 38 faulů, to je prostě zápas, který diváky, když to vezmeme čistě podle hodnocení fotbalové kvality, bavit nebude. Atmosféra, intenzita, všechno OK, v pořádku, ale fotbalové kvality tady dnes v Edenu za stolik není. Holeš vyskočil nejvýš proti tomuto centru. Ještě Pešek. Pešková dobrá nabídka. Lači netrefil. Netrefil ani Wiesner a tak z toho může být rychlý protiútok, který táhne Oskar. Velmi intenzivně mu přichází pomoc Matěj Jurásek. Jenže ta přihrávka na Konráda Valema jednak nebyla úplně ideálně zvolená a jednak Valemovi selhalo zpracování. Další žlutá karta. Dostávají Ivan Šrán z těch 11 žlutých 3. října 2021. Tohle je tedy další do dnešního zápisu. 26 dolů, už jsme to říkali před 10-15 minutami, ale tím, jak se to kouskovalo, jak se měnily počty hráčů na hřišti, tak asi ani nebyl prostor Šrancovi říct, ať jde dolů. Teď už je tedy odpracováno, do hry vstoupí Michal Tomič. Ivan Šranc ještě nemá ve Slavii titul. A je tu třetí sezónu, jak předchozích dvou vždycky musel kousat zklamání ze druhého místa. Závěrečné minuty odehraje Michal Tomič. Příjemné překvapení úvodu toho právě probíhajícího soutěžního ročníku Fortuna ligy. Sparta hraje. Čas jí běží. Panák. Panák chce teď pomoci konstruktivní rozehrávkou, vytvořením nějakého přečíslení. Serencen. Kdyby to zkusil z dálky? Zkusil, ale trefil pouze Oskara, který sbírá další plusové body. Ještě jednou pro fanoušky v sektoru hostí. Odpečení hrání bezpečnostní. Ale Sparta zase bude mít právo vstoupit na pokutového území soupeře. Připraven je Sadílek se svým dlouhým autem. Hlavička však z pohledu Letenských nebyla vyhrána. Zase Sadílek. Nemohl jinak, udělal to velmi dobře pro Peška. Pešek se obtočil, odcentroval. Slávia se ubránila, odražený míč mají ale hosté a hraje. A ten aktuálně poslední, tedy Lači, který hledá spoluhráče v pokutovém území. To se nepovedlo, polovina 97. minuty. Slavia Sparta 1-0. A slávisté jakoby v závěru úplně rezignovali na jakoukoliv hru. Teď mohl Mojmír Chytil posunout balon do strany. Na Matěje Juráska zvolil pouze odkop. Panák.
Pešek. Balon do prostoru, kde královal Igor Ogbu. Končí 97. Vanáková výborná přihrávka, kterou překonal dvě řady, ale k Peškovi se příkladně slávisté dokázali vrátit. Tam podezřele zasáhl Igor Ogbu. Spartané jako jeden muž vyletěli směrem ke čtvrtému rozhodčímu, ale v Reálu má obrovskou šanci. Mojmír chytil dá gol! Což ještě nebudeme potvrzovat. Chytil zatím Slavín nečisto. Honzo, to je situace. Buď bude Sparta kopat pokutový kop, a nebo je hotovo. A nebo je to 2-0. No, já vím, proč nedělám rozhodčí. Protože ta ruka byla minimálně podezřelá. Vrátíme se k tomu, budeme se na to dívat. Ona nebyla, ale... pozor, Radku, ona nebyla v přirozené pozici. Nebyla prostě. Tohle prodloužení těla, tohle nebylo z blízkosti. Kdybych měl říci z pistolí u hlavy, tak za mě to je penalta. Já bych se k tomu klonil také. Možná tento záběr. Teď přichází kontakt míče s rukou Igora Ogbua. Nebyl tam žádný nepředpokládaný odraz. Další věc. Nevýhoda VARu je ta, že Eden už oslavil gól na 2-0. A teď může být všechno jinak. Penalta. Tohle je penalta. Eden nepochopil to, co správně ukázal hlavní rozhodčí. Tedy, že ruší gól, ale tady všechny emoce stranou. Strašně těžké pro nás, ale tohle je prostě penalta. Krejčí není na hřišti, důležitá věc, Radku. Ladislav Krejčí měl bilanci pokutových kopů 11-10. Pouze jedinkrát Ladislav Krejčí v lize nechyboval. Jenže Krejčího nemáte, tak si to bere Haraslín, který dal Slávii 2 góly, obě ze standardních situace. Dvakrát to bylo z volného přímého kopu. Teď má proti sobě úkol, který se zdánlivě zdá být jednodušší, než proměnit přímá. Tuhle situaci vždycky bral na sebe Krejčí v těchto časových dobách. Strašně důležitý moment. Haraslín proměňuje, Sparta vyrovnává na 1-1 ve té první minutě a tohle drama se dopisuje až do konce. Eden stichl v logické reakci na to, co se na trávníku stalo. Lukáš Haraslín dostane žlutou kartu, ale to je věc, která je to poslední, co by teď momentálně Lukáš Haraslín řešil. Mnohem důležitější je, že ten obrovský tlak, který Sparta v závěru zápasu vyvinula, přinesl pokutový kop a pokutový kop proměněný. Suverénně proměněný. Vemte si, že na vás kouká 20 000 lidí. V téhle sezóně zdá se, ani Sparta, ani Slávie nebudou klopítat tak jako v minulém ročníku. Tohle byl ohromně důležitý moment, nejen pro dnešní zápas, ale pro rozložení hlavy sil do dalšího průběhu. A Haraslín s tím naložil fantasticky, ale ještě se nehraje. Je nebojováno. Derby plné agresivity, intenzity, chlapských soubojů i spousty věcí, které šly přes čáru. Byla to zkrátka velká fotbalová válka.
Nakonec to končí po dvou penaltách 1-1. Tu první proměnil Jurečka, tu druhou ve té první minutě Haraslín. Ohromné emoce, ohromné drama, červené karty, žluté karty. A kulička. Je to tak, remíza na hřišti, remíza na červené karty, v tomto případě 2-2. Jestli se nepletu, taky na žluté 5-5, ale do tolika už neumím. Ne, takže všechno zdá se být vyrovnané, bohužel, jak říkáš, byla to válka, která později přerostla v gladiátorské zápasy, které ještě teď pokračují v době, kdy je dobojováno, kdy je konec. Zapojil se do toho také Václav Sejk.